Opakování orientace na číselné ose cvičení 2. Přečteme si zadání. Do bublin doplňte správná čísla. Vybírat můžete pouze z nápovědy. Tak co vidím? Vidím číselnou osu od 0 do stovky. Jsou zde asi označené. Desítky, 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, ano, to budou desítky. No a bubliny ukazují někde na číselné ose. A já mám tady z nápovědy vybírat čísla, čísla která se tam hodí. Tak, v nápovědě první je 23. Takže 23, kde pak leží? To leží mezi 20 a 30. 10, 20. Tak, a tady máme pouze jednu bublinu, takže to doplním do bubliny C. no 23 leží blíž k 20C. Další číslo 99. Tak to leží skoro u stovky. To je o jednu menší než 100. Takže doplním do bubliny L. 92. Takže to také leží mezi 90 a stovkou jako 99, ale blíž k 90 se a takovou bublinu tady mám. To je bublina K. Tak tohle je jeden způsob, jak můžu pracovat. A druhý způsob je, že to budu brát po pořádku. Takže, které číslo je tady mezi 0 a 10 a je blíž k nule? Takže z této nápovědy mi vyhovuje trojka. Tak, budu pokračovat bublinou B. Tady je už, ta už je mezi desítkou a dvacítkou. Je zde nějaké číslo, které leží mezi desítkou a dvacítkou, které tam najdeme? Ano, je to patnáctka. No, a je to opravdu uprostřed. Ta bublina ukazuje. Dobře, do, do C jsme doplnili, 23, D. 10, 20, 30 o něco větší než 30. Je tady 31. No ale měla by tady být ještě, mělo by tady být ještě jedno číslo, které je zase skoro blízko 40. Ano, a je tady 39. Tak, dobře. Máte dva způsoby, jakým způsobem to máte vyřešit. Rychle se podíváme ještě na to, ano, to, co máme doplněné, je správně, vy určitě dokážete doplnit i ten zbytek. Takže se dejte do práce!